Vlčí, vlčí. Víš to, pojď sem. Kdo jede na vlčí? Tady, vlčí, pojďte sem. Haló, vlčí. Vlčí. Nesmíš mi utíkat. Co by se ti stalo? Tak vlčí, vlčí. Kdo jede na vlčí? Já. Tady já. Tak pozvánky. Tady to je. Moment. Kdo má ještě pozvánku? Já tady. Já ještě. Ještě já. Přísahej, Honzo. Přísahej na mou smrt, že mě neopustíš. Sama si přece říkal, že se to nemá. Dobře, ale teď je to buď a nebo. Mami, já už musím jít. Dobře. A ne, abys tam nenosil šálu. Taky? Jsi tady? Já ti nechci dělat nepříjemnosti, Honzíku, ale já jsem tě chtěl ještě vidět. Víš o tom, máma? Co máma, co máma, co pak já jsem udělal špatně, řekni. Co jsem udělal špatně, řekni mi, já jsem se o vás nestaral, nebo co? Já nic neříkám. Nebo jsem nescháněl, nebo co jsem dělal špatně? Nevím, no. Podívej, všecko záleží na jenom na tobě. Teď jsme budeme si rozumět, Honzičku, prosím. Co máma? Co máma, máma? Máma si někoho najde, ale já jsem sám. Přece mě nemůžeš opustit. No, to si dohodněte. Tohle se dělá, tohleto! To si dohodněte sami mezi sebou, za to já nemůžu. No co my pryč. Kdo ještě neodevzal pozvánku? Já ještě, moment, já ji hned najdu. Tady je. A co to tam ještě máš? Vymyslíte tohle? KPZ? KPZ? Cože? Krabička poslední záchrany. No, přece tužka, papírek, mince, jehla snití, škrtátko a sirka. Sirka. To chce preses! Jak jste nás sem vlastně vybírali? Nebo je tajemství? To bys ráda viděla, víš co? Dobrý den. Já se klaním, syre. Líže, Alene. No co? No dělej pohyb trošku. Ale co nejde? Dávej bacha, ty. Ježíš mrdy, podřeš taxík, ty nemelo. Šéfe, dejte tomu Lemplovi zavrat, teď z něj teče, vole. To ne, opravdu. U nás jsou si všichni děti rovné. Prdlaj strovný. Nakonec to odsede vždycky ten nejslabší. Tu máš. Nechci, aby z tebe byl srap, rozumíš? Piš to! Piš to! Ok, o to záhnu. Co tady děláte? Co tady děláš? Si to je zakázan. Tak to nerozčujte, my potřebujeme jenom ty bágly odvést nahoru na Vlčí. Co na Vlčí? Na Vlčí se nedostanete. Tam spadla lavina. A žádná cesta není. Ale lanovka snad funguje, to je přece stranou, ne? Lanovka? Jenom myši se chytli a podívej se, ty blbecku. Nějak se tam přece musíme dostat. To by se kvůli tomu musel zrušit kurz. Ne! Mě vaše kurzy nezajímají. Co si myslíte? Máme svý starosti a svoji zodpovědnost. A Však vy to nějak zmáknete, šéfe.
Ale na vaše riziko. Jestli chcete, tak jeďte, ale já s tím nechci mít nic společného. Slyšeli jste to? Kdo se bojí, nemusí nikam jezdit. Máte vůbec zásoby? Tam budete odříznutý od světa. Zásoby máme na půl týdne. Jestli se zhorší počas, jak to bude vůbec špatný. Zbytek nám pošlou. Na vašem místě bych nebyl tak klidný. A co klíč od lanovky? Se zpátky nedostanete. Ty patříš k ním? No to je ale bordel. A tam musím, Ne, nikam nepojedeš. ale musím. Nepojedeš nikam. Jo, a ještě srazil, jo? To se nesmí, já to na vás prásknu. Ty káčejná cikánská, co si to myslíš? To je vlčí hlava. To je opravdovská. Tady jsou vlci. Byli jste vybráni na tento náročný kurz a teď bude záležet jen na vás, jak obstojíte. Budete mít řadu úkolů. Ale nejprve si musíme udělat pořádek. Přece jste přijeli dobrovolně, ne? A nejste na výletě. Znova opakuji, že se jedná o náročný kurz, při kterém se budeme všichni muset podrobit přísné disciplíně. Mně říkejte táta. A tamhle je Dingo a Babeta. Prosím, je tady telefon. Volám si bezdrátovej. Ale ne, kdyby jsem se potřebovala s někým spojit. Asi má někde milýho. Ale ne, pro jistotu. Otázka jistoty je opravdu závažná věc. Jakou jistotu vlastně máme? Jakou jistotu máš ty? Nebo ty? Nebo ty? Já nevím. Já akorát vím, že jsem tady. Ale nejsi sám. Jsme tady přece všichni. No, jeden za všecky a všichni za jednoho. Slyšíš? Ona pochopila, že opravdové jistoty záleží jenom na vás. Tak kdo je pro? A co ty? Ty nesouhlasíš? Jeden za všechny? Záleží na tom, jak kdy. Ale teď na uvítanou všichni jeden! Za všechny a všichni za jednoho. Jsem tady! To jsem věděl. Kam pak, děvče? No jsem. No, ty sem ale nepatříš. To není pravda. Já jsem byla vybrala z celé školy jenom já. Podívejte se. Co je to za nesmysl? Ukáž, to má nějaká zvláštní škola, ne? Dej to sem, ty debile. Kurs je v každém případě pro 10. To budeme muset nějak vyřešit. Co pak to tam máš? Jestli mě se chce
čurák, kde to tady je? No tady to vypadá. Tady kosák v lágru. Ježišmarja, tady budeme bydlet. My jsme mohli hodit humus dance, ne? Ne. Tady to se teďka všude tancuje. Co blbeš, vole? Na lepší zahřívačku, kdo si práskne? No nekecej, Ameriky, kde jsi to vzal? To se smí. Hele, kdo se moc ptá, moc se doví. Jdi hlídat, běž. Chceš? Ne, já moc svoje. Nemá někdo oheň? Pol. Ukáž. To je skvělý. Čekaj. Kdo jsi to vzal, ty vole? To je perfektní. Veď? Ukáž! Dej to sem. Tak hlídáš? Hlídej, vole. Ano, jistě. Chceš s tím pomoct? No, byl bys tak hodnej. A už bych to neumyslel. Ne, tam ne. Tamhle. Není zač. A co hledíš? Ty mi nepomůžeš. Já už to neunesl. Děkuju. Baťo, Jo. Ale, Milánkové! Tak takhle náročně to tady nepovedeme. Kouřit nebudete. Nestačili byste s dechem na úklid. Podívejte se, jak to tady vypadá. Tak prosím. Sirky, Já nekouřím. ale sirky máš. A sirky nemám. Ukaž, co to máš v té kapse. Pistolku. No jo. Na hraní vás už je. Ty máš jistě taky něco. Myslíte něco na hraní? Ty víš moc dobře, co myslím. Jsi mě ušajte, ne? Ukaž pravou ruku. Levou. No jo, no, já jsem nevěděl, že jste tak inteligentní. A co ty? Po dobrým nebo po zlým? Opovažte se na mě šáhnout. Budete se muset naučit chovat. Hošánci. Klidek. Já tě naučím, já tě pochovám! Bacha, kluci! Tuhle babu zmáknu já. Počkej, máš u sebe tu krabičku? Jakou krabičku? No tu KPZku. Počkejte. No to vám ji dám. A dej. Co to děláte? To nesmíte. Vždyť je to krabička poslední záchrany. Páni, ona má krajkovou noční košili nahoře. Dej to sem, prosím tě. Vždyť v tom bude zima. Světi do toho, starej se. Na co je tady to? To je na tváře. Asi jo. Na tváře? Vždyť to je přece na oči. To nevíš, že je to na oči. Vždyť je to červený. To je přece největší francouzská móda. Aby si byla taková uhrančivá, víš? To za tebou kluci pálej, co? No? Mě taky už se líbí tomu peckovi. Kterýmu? Kudrnatýmu přece, ne? Holky, a kdo se vám líbí? Mě ten Petr. Vždyť je divnej. On je takovej nafoukanej. Vždyť má taky na co. No a kdo se vám líbí? Nestáhej na mě! Když nemusíš hned tak řvát. Máš jí nechat, má to nemá ráda. Jo, ona to nemá ráda. Vždyť jsem jí nic neudělala. Jak to, že? Omezuješ její osobní svobodu. Jakou osobní svobodu? Co blbneš? Prkáme!
přece nemůže zůstat. Já myslím, že by asi měla jít za vedoucím. Je to někdo? Jak to? Teď říkali, že nás tu musí být jenom 10. Tady, aby se člověk bál, nic tady nefunguje. Hele, jdi tam hlídat, ještě jsou tam jedny dveře. Hele, víš, že to nikomu neřekne, že to mám. Oni by se mi smáli, že jsem hluchá. No šílíš, jinak bych tě zabila. Přísej, že si tady někoho nenajdeš. Co pak jsem tě někdy zradila? Teď je to úplně to samé, jako kdyby si ty pochybal o sobě. Není to stejně, aby seděla. Obě sebe vlastně, jenom já se ho odnesla. Slyšíš? Jenom já. Slyšíš? Já někoho slyším. No tak holky, vy jste neslyšeli? Už na vás čekáme. Ježiš, já jsem se lekla. Kam si sednu já? No tak jo, spadne. Pojď si sednout. No. Tak jo. Co no. Tak mládeži, už jste si to rozmysleli? A co zas? Děti. Děti. Děláte mi veliké starosti. Nechce se někdo přiznat rovnou. A k čemu prosím? No, jeden z vás sem přece nepatří. Jak to? A vidíte to tak jistě? Ty snad pochybuješ? Ale tady není o čem pochybovat. Pozvánek bylo jenom 10, viď? No jistě. A je absolutně vyloučeno, aby existovala další. No jo, ale přesto existuje. Tak ty mi nevěříš. Ale to je opravdu záhada. Se musí vyšetřit. Je jasné, že se sem někdo vetřel. Správně. Správně bychom teď ten kurz měli zrušit. Jak si to představujete? My za vás přece ručíme! Ten jeden navíc, to je riziko pro nás i pro vás. No, jste ochotní ho nést? Ale jak nést? Jeden navíc je přece přítěž, s kterou se nepočítalo. Bude to na újmu každého z vás. Všichni teď ponesete zodpovědnost za toho jednoho, který sem nepatří. Třeba si to byla zrovna ty. Ale proč já? Vždyť já mám přece pozvánku. Nebo ty. Tak teda, jestli se sem všichni vetřeli, tak já určitě ne.
Já jsem si to zaplatil. Spíš podplatil. Prostě podezřelí jste všichni. To jako taky já? No, Koho podezíráš ty? Zkrátka všichni za jednoho. Víte. No ale to se snad za toho jednoho všichni postavíme. No že jo, děcka? Teď je to fuk. to si ovšem musíte rozhodnout vy sami. Kdo je pro? No jo, samozřejmě všichni. Neberte to na lehkou váhu, protože teď jste všichni zodpovědní za všechny. Zapamatujte si to. Je, vlci! Jdete! Až zpátky! Já se bojím, tady jsou určitě někde vlci. No, podívej tam, ne. Já nechci nic vidět. No prosím, tady máte vlka. Je, ten je pěkný. Je, to on byl. Jsi tady opuštěný, podívejte, oni ho tu nechali. Co je to za rasu? Krásný čistokrevný vořech. Toho psa už jsem ale přece někde viděl. Kde se tady vzala ta mrcha? Ten pes musí okamžitě pryč. Ne, já ho nikomu nedám. Jak to? To je tvůj pes? Ano, já jsem se ho musela vzít, aby se mu nic nestalo. Prosím vás, nevyhánějte ho, nechte ho tady. Prosím, on by mi venku zmrzl. Oni by mi ho doma sežrali. Bylo. A jak ho chceš živit? Už tak je tady jeden navíc. Já jim málo, já se s ním rozdělím. No a když bude mít, jak se upeče, že jo? Prostě toho tady. Tak ho tady nech, který by mohl zmrznout. Bude jaká sranda. No, jak myslíte? Ale následky ponesete sami. On bude hodný, nechcete si ho pohladit? Tak dost, konec zábavy a spát. Ty se nekou. A šup! A nejlepší je v postýlce. No tak Gábo, dělej, zasínáme. Slyšíš? Já chci pryč. Co to povídáš? Já se tady bojím. No neblbni. Slyšíte jí, holky, ona se tady bojí. A proč? Počkej, já neslyším. Co se děje? Ale nic, ona se tady jenom bojí. Holky, vy mi to nebudete věřit, ale já vím něco děsného. Ne, já nic děsného nechci slyšet. Jo, říkej! Ale slibte mi, že to vůbec nikomu neřeknete. Vezmi si své věci a půjdeš se mnou. No, pojď. Teda, já bych s cizím chlapem nikam nešla. S jakým cizím chlapem? Odvedli přece vedoucí. No a když je to vedoucí, tak vede, odvede a zavede. A svede. Nech toho! A není ona náhodou ten vetřelec? Prosím tě. No a i kdyby, když jsme se za ní zaručili.
Co se plašíš, děvčátko? Tebe táta bije? Já žádnýho tátu nemám. Já vím, čeho ty se teď bojíš. Ale musíš držet jazyk za zuby. Pojď blíž. Neboj se. Svěřím ti tajemství. Pojď. Ale nesmí to nikdo slyšet. To všechno je jenom jako. Rozumíš? Jenom jako. Takový test, abychom se lépe poznali. Taková zkouška, co kdo vydrží. Taková hra na hledání nejslabšího článku řetězu. Ale nikdo to nesmí vědět. Jenom ty můžeš, protože ty jsi silná. O tebe nemám obavy. Ale potřebuju tě. Potřebuju spojku. Tam někdo. Ne! Co křičíš? Co tady vůbec děláš? Já jsem se byl jenom napít. Počkej, ještě špici. Teďka ještě bude cvičit. Strašná. Ohně. Teda kluci. Neblbněte, to se nesmí. Ty mi prásky, to nemůžu. Bacha, ty jsem dingo. Ale prosím tě. Pohyb, pohyb, pohyb! Pohyb, pohyb! Tak to ne. To nebudeme kamarádi. No tady kouřil! No, tak vysypte to. Sraby. Určitě to víte všichni. Jo, tak vy to neřeknete. Tak kapsy ven. U mě totiž narazíte na sakra tvrdou vodu. Já totiž nejsem žádnej blbec. Vidím, že tady máme nějakýho zabijáka. Čí pak to je? Moje. Až mi řekneš, kdo tady kouřil. Takže všichni. Všichni budete pikat za jednoho zbabělce, který má odvahu se přiznat. Tak a ven! Raz, dva, raz, dva, raz, dva a dřepy! Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Pamatujte si, že ten jeden srab se vždycky najde. Raz, dva. Já jsem mrtvá. Správně! A jak padne jeden, tak padnou všichni. Raz, dva, další. Raz, dva, no prostě, další. Raz, dva. Stejně to nakonec každý zdá.
Konec, plus! Dávej, pojď. Co je? Hej. Co se se mnou děje? Tak jdeš? Jo, nečekej. Něco hledáš? Ne, Ne? Tak nehledej, no. Kup. Hej, Peťa. No, můžeš pozdravit. Dobrý den. A kdo bude zavírat dveře? Alane, snídani. Jo, děkuju. Čaj si nalej. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak jsi vyspal? Dobře, děkuju. Máš nějaké přání? Chtěla bych se vrátit zpátky k holkám. Dělejte, boj. Ale nekece, stouráte se s tím. Nalej si čaj. Dej to sem. Jestli nebudeš jíst, tak já si to vezmu. Ale vrátíš mi to. Ale. Teď se nějak dohodneme. A co čaj? Přes ho. Co to je? Třeba by tím vlas. Kluci, tak já mám nápad. Tak víte co? Já zmáknu papetu. Co si to dovoluješ? No co? Podívejte se, co tam plave. Co se jí stalo? Co by bylo? Spálila se, je nešikovná. Že je to tady senzační. Ještě kdyby nám tak přivezli smažený řízky. Stejně to bezva, že mám zubu s tebou, viď? Hele, nevíš, jak nás sem vybírali? Mě vybrali asi za odměnu jedinou tučňáku. A tebe. No, ale stejně jsme tady prýma parta, viď? Ale počkej na mě. Jo, ale kdyby... Já myslím, že nás jen tak zkouší, víš, ten vetřelec. Kdo to je? No myslím, že nás jen tak zkouší, jaký kdo má tu IQ, víš. Víš, co je to IQ? Prosím tě. Nevím, kde jsou s tím jídlem.
Ta lanovka tady vůbec není. Myslíš, že to vůbec funguje? Co s tím je? Nech to, na to se nesmí šahat. Jak to víš, co se smí a co se nesmí? To ti někdo říká, nebo to máš vlastní hlavy? No něco mám vlastní hlavy a něco si přečtu, ne? Hele! Romeo a Julie! Se tady muckáte a my padáme hladem. Kde je to žrádlo? Já mám hlad, mám chuť na nějakou delikatesku. Jam, budou řízečky! Lanovka nepřijela, ale my za to nemůžeme. Dole se muselo určitě něco vážného stát. No jo, ty káčo pitoma. Dole přijeli Marťani a lidi jsou tam na kaši. Ale nechci vtipy, jo? A bez masa? No budeš to muset vydržet. Kdo bude mít hlad, tak si potom může vzít chleba. Neboj se, ty hlady neumřeš. Trkej do mě, ty kozo. Jdi už. Je, salám, podívejte se, teď máme maso. No fakt? Tam salám. Ne. Salám bude až na zítřek. Co když oni zítra jídlo nepřivezou? Oni zítra nepřijedou. Co pak je možný? To je příšerný. To je ale opravdu hrozný. Já jsem ale říkala, že tu má být telefon. No vidíte to, telefon tady není a my jsme tady bez bílkovin. Co pak se vám nezdá? Ale nic, ale jenom prostě je tady reálná obava z podvýživy. No to víš. Když je tady jeden navíc, můžou nastat potíže. Ale co? Nám to nevadí. My to nějak vydržíme, že jo, děcka? Tady máte ty chleby. Co je? Proč nejíš? Já nemůžu. A není ti něco? Nechceš nějaký prášek? Ty prase! Tě zabiju! Ty bys byl opravdu schopen zabít? No podívejte se, jak vypadám, teď mě celýho zjel a ještě... Vidíte to? Jaké směšné důvody stačí k tomu, abyste někoho zabili? Uvědomujete si, jak často si vyhrožujete smrtí? Nesměj se. Napadlo vás někdy, jak směšně lehké je někoho zabít? Ty, napadlo tě to někdy? Já jsem nikoho nezabil. Já jsem nechtěl. Ne, já nechci. Nechte mě. Tak, a to se řekne. Co? To nám nechceš prásknout, jo? Jo, ten salám je pro všechny. Takhle, udavačko. Bys to chtěla na mě říct, jo? Jsi u mě? Svině. Tě nenávidím. Co to říkáš? Super prokletá, tě tak nenávidím. Hnusná, odporná seš. Prosím tě, neříkej to. Víš, že to neřekneš, to. Oni by ho vyhodili. Prosím. Jsi tak hezká a chytrá. Jsi jako ta naše učitelka, viď? Neříkej to na něj. Jo? Budeme spolu kamarádi, jo? Chtěla by si?
Opravdu by si se mnou mohla kamarádit? No to víš, že je opravdu. Jako na pořád? No na pořád tě budu milovat až za hrob. Nezradíš mě? No co si o mě myslíš? Přísá na maminčinu smrt a mě vezme rakovina. Tak co mi povíš? Já nic nevím. Co to tam je? Podívejte se tamhle. Kde? Tamhle nahoře. No podívejte se. Já nic nevidím. Ale tak to musíte vidět. Tam někdo je? Vy jste studený. Se ti jenom zdá. Asi máš horečku. Ty to nevidíš? Páni, to je Kdo to udělal? Pojďte se podívat. No to jsem ještě nevěděl. Co jsi provedla? Co jsi to udělal? No Ty to máš je službu, různé. co se děje? Co budeme teď jíst? Pojďte Co se jsem říkal? Koza je ta pitová. Vy tady už nic není. A zbyly jenom fazole. Ty já v zásadě nežeru. Naštěstí, v té době to pak s tebou vydržel. Tak konec randiček. Ven s tím. Čím? Do Tomcovi. Já ne. Nikdo se nechce přiznat. No přece nebudete krejt toho jednoho grázla. Proč byste to dělali? No, proč? No a byla sranda, ne? On to někdo udělal schválně. A je blbá. Tak teď vážně. Co o tom víte? No ty, Gábo. Dívej se mi do očí. Teď není čas na falešné kamarádství. Řekni, kde jsi byla dnes v noci? No tak to byla Gába, jo. Ne, to byla Gitka, ta dávala salám psovi. Ty lhářko, já jsem vůbec v kuchyni nebyla. A toho salámu jsem se vůbec nedotkla. Tě proklínám, ti veškrávu v oči. Přísá na maminčinu smrt, že jsem tam nebyla. Tak dost. Jeden za všechny a všichni za toho jednoho hajzla. Bez snídaně na liše. A klusem! Já ne. Čokolád ti stejně jednou rubnu. Káčo. Já jsem se k tomu vrátila. No tak, pojďem, pojď. No, pojď. Jo! Ty jsi přísahala na maminčinu smrt a kecala si. Za to ti maminka umře. Ha, máma už mi umřela. Ha, vidíš, jaká jsi blbá. Ježíš, ty jsi pitomá. Pust mě, slyšíš mě? Já stejně vím, že jsi to byla ty, tak odevři a neblbni.
Cigoška jedna hnusná. Teď se ukáže, zaž kdo stojí. Teď se nám každý pěkně předvedete. Tak třeba Petr, ten náš hrdý hoch. No, ukaž nám, jak jezdějí hrdí kluci. Stát! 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 Hele, hrdý kluk zdrhnul. Co je? Je tam někdo? Nikdo mě neodemyslel. Chtěla mě zabít. Co se děje? Proč jste mě nezavolali? Je nic, nepředstřídejte, všechno jste dobře věděl. Kápínko, Haličko, je ti něco? Krysa. Tohle vám neprojde. Jste zrůda. Já to všem řeknu. Ty? Ty chceš něco říkat? Tady to máš napsaný. Když kluci tady něco cítí, cítíte to? To je určitě nějaká spálenina. To je hrozný. Já to cítím z kuchyně, pojďte se podívat. Já mám hlad. Žebiky, žebiky. Ježišmarja, se tu spálí. To je, zase budeme bez oběda, zase budeme žrát určitě faso jako včera. To mohu dělat tohle. Kdo jiný než Gába. Chleba. To na zem. Máme to. Co se to tady
Ty jsi chtěl zdrhnout sám. Srabe. Že jsme všichni v pasti. Soruro. Soruro. Prasknu tě! Zrudo! Střině! Jsem to řeknu všem! Nevěřte jim! Nevěřte jim ani slovo! Co blbneš? Všecko je to lež! Jsme v rukou šílenců! Tak klid. Co je to tady? No vidíte to, všecko jenom předstírají, aby jsme nic nepoznali. Jsou nebezpeční, věřte mi to! Už jsi skončil, Petře? S váma už jsem skončil úplně. Děkuju Petrovi za slovo. Ale v jednom se mýlí. A v čem? Nejsme šílenci. Jsme rozumnější bytosti, než jste vy. Neposlouchejte ho, je to podvodník. No neblbni, Petře, takhle přece nesmíš mluvit s vedoucí. Ty už se jedna pitomá, co se zase nesmí. Tak ať řeknou, kdo jsou. No, ať to řeknou. Co kdybychom vám řekli, že jsme z vesmíru? Vám se to zdá nepravděpodobné, vidíte? Jo. Ale je tomu tak. Páni jsou tady! Já jsem poseru! Tady! A co tady úplnci chcete? Asi obsadit zem, ne, ty blbečku. Proč? Je to tu blbý. Ale vám by se tady líbilo, vidíte? No, muselo by se to tady předělat. A co sex ve vesmíru? No my, jako všechny vyspělé formy života, jsme nesmrtelní. A jestli se ptáš, jak se rozmnožujeme, tak bohužel až příliš snadno. Dělením. Elektronicky, že jo? Třením, vole. A proto jsme nuceni hledat nové prostory. No jo, ale co my normální lidi? Kdyby jsme byli? Nás je tady taky dost. Zatím. Protože vy jste právě ta jediná výjimka v celém vesmíru. Vy jste smrtelní. Oni nás chtějí zabít. Ale kde pak? To necháme na vás. Co tím chcete říct? Že to zvládnete sami. Například teď. Je vás tu 11 a odjede vás 10. Jo, holky, to je přece ta hra. Co ten hrát tady? Jak to? Toho se ještě rádi zbavíte. A co když to neuděláme? Ale uděláte. Jste přece lidi. Keci, tak přece zdrhnem, ne? Jasně, zdrhnem! Nebuďte naivní. Odtud se nikdo nedostane. Petře. Víč vám to říkám. Jsou to šílenci. Zablokovali cestu. Ježiš, nebuď trapnej. On to nechápe. Nedělej paniku, Petře. Nám stačí, když obětujete jen jednoho z vás. A jak? Jak to máme udělat? Stačí jednoho veřejně označit. Kdokoliv, kohokoliv. A ten zemře? Ovšem. A nemusíš přitom hnout ani prstem. Já bych risknul toho čokla. Trošku vody, hajzle. A co učitelku? Pozorňuji vás, že to není legrace. A jak to máme poznat? Jiný důkaz není, než to zkusit. Chceš hned? No.
Ty, Gábo, no. No, já si to ještě rozmyslím. A co ty, Petře? Dokázal bys někoho zabít? Držte hubu! A mohl bych říct sám sebe. Ne, to nejde. Jedině, že by tě obětoval někdo jiný. A proč, když chce sám? No to je přece taky jeden za všechny. Nebuď pitomá. Jak to? Člověk přece musí umět obětovat život. Za všechny. Ale to nemá být oběť, ale vražda. Pochopte to konečně už všichni. Holky, já nevím, co se furt bojíte. Teď je to jasný. To je přece zkouška, jaký jsme charaktery. Jestli je to vtip, tak je pěkně blbý. Co když je to psychotest? Ten se na některých kursech dělá. No, naše bába, když někoho prokleje, tak je do týdne tuhej. Holky, já se stejně bojím. Co myslíte, kdo koho řekne? Ale to přece nikdo neudělá. Oni jsou tady! Necháš jít! Si to dovoluješ! Nech ho, pust ho! Teď je malej, teď je slabší než ty, pust ho! Ty si zapamatuj! Mě nemáš to vyhazovat! Že ty nebudeš chodit za holkama! Ale nahled, vole! Tak padej! Ale hajzle! Vy čuráte spát? Mě nemáš to vyhazovat! Ti zabiju! Hajzle! Já nějak nenávidím! Tak si mrak zhebne na svině. To je dílo, co? Ticho! Tak a teď se chyťte za ruce, jak chcete mít spolu službu. Co? To dovoleš? On to je můj. Víš, ty seš, ale... No padej, odprysni párátko. Padej. Tak sedí. Pojď, potřebuju s tebou mluvit o samotě. Co se děje? Hele, nebál by se zdechnout. No tak co je? Počkej, nemám čas.
Hnusnej bleváš. To není špatný. Je to příšerný. Seš to. A to si můžeš nechat. Ale to už jsi měla. A to pišta. Nějaká drsá, ne? Říkal jsi, že si s tím budeš dělit. To nikdo nechce. Ty prasa! Ty čude zlo! Idioti přeblblí a teď to tady musíme uklízet. Já jsem sem jet nechtěla, to ty jsi mě nutila. Já bych je přizabila. Nemůžeš. Co tím chceš říct? Oni se říkali, že můžeme kohokoliv označit. Tebe si nedokázal někoho zabít? Proč bych to dělala? Mně jsou tady stejně všichni. Fuk jo, to mi neříkej. Ty si myslíš, že já nevidím, jak se kolem něj motáš? Co ty? No, co ty, prosím tě? No, že já nejsem hluchá a ty jo. Aha. No popros. Popros, pánička. Ukaž, jak to umí. Prosím tě, ale nedej mi to. Pořádně. Klikni, dělej. No. Popros. Já vím, že to umíš. No vidíš, jak ti to jde. Pořádně popros. Prosím tě. No vidíš. Co to děláš? Hop. No, otevři tu kopačku. Hop. Co blbneš, máme toho málo. Říkal jsi poslední. Tak se necukej. Hop. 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 Zabij. Zabij. Ne! Já tě zabiju. Já tě Sejdi, co se ti stalo, tady nemůžeš být. Vstávej. Tady nemůžeš být. Vstávej. Já ho zabil. Moc nerozumím. Já ho zabil. Tak ty za ním takhle lezeš, jo? Koukej, co ztratila, ty zrádkyně. Jestli nám to nevadí, tak my hluchý nejsme. Prosím tě, nebuď sprostá. Jaká pak sprostá, to je pravda. Já chci spát. Jedem. Fofor. Tak jsme tady zase všichni pěkně pohromadě. Má někdo nějaké přání? Třeba ty, Alane? Co ti to udělá? Chceš se někoho zbavit?
No tak teda ty, Emilko, no. Já si přeju, aby k nám nikdo nelezl po večerce do pokoje. Jenom ze sebe nedělejte nevinátka. Nemyslete si, že nic nevíme. Nevadí. Počkáme. Dříve nebo později nám stejně jednoho vydáte. Vítej, honem. Vrať to! Vrať to! Musíme ho dát někam do tepla. Jo, radši ustíchá. Jsem šel zrovna za tebou, že tě... Stoj se, někdo jde. Je tam někdo? Ale nemůžeme, nesmíme přece táta. Tiše. Koho to tam máš, Petře? Pustý. To jsi ty, Broňečko. Ne, že bych ti záviděl, ale tohle není chlapec pro tebe. Říkám ti to nerad, ale když jí pleteš hlavu, Petře, taky to musím říct. No, ukaž, co máš vytetováno na ruce. Nesajete na mě. Proč? Protože tam má jméno své party. Killers. Víš, co to je? Ne. Zabijáci. Zabijáci. Přijel jsem rovnou z kriminálu. Je to pravda, Petře? Je to pravda, zabil člověka. Není to pravda. To byla nehoda. Já jsem nechtěl nikoho zabít, nechtěl! Ukradl otci auto a ujel s celou partou. Jeho kamarád na to doplatil. Jeden za všechno. Neposlouchej ho a věř mi. Já nejsem žádný vrah. No tak ale, co se to tady stalo před chvilkou? Teď jste někoho tam táhli do těch dveří, do jídelny. Byl svázaný a... My jsme mu nic neudělali, my jsme ho jen dali do tepla. Věř mi. Nech mě, nešej na mě, ty grázle. Tak blbejch jako seš ty se bojí v kriminále. Musíme se odtud dostat, jsou to šílenci. Vypni to, už je to tady. Vem klíč. Jsme zachráněný! Tiše. Musíme se odtud dostat všichni, dělej, utečem. Co se to děje? Vždyť je to Dingo. Jsme mu něco udělali. Nic. Teď jsem ti říkal, že jsou to šílenci. Ta zhůda ho likviduje. Bacha, viděl nás. Určitě po nás bude. Dělej, že spíš.
Máš velení. Já? Ale proč já? Jsi nejlepší. Teď ukáž, co umíš. Nástup! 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 Nezvládnu se, no. Co tady vyvádíš? Kde Dingo? Já nevím, teď tady velím já. Aha, ty tady velíš, se z toho nepodělej, prosím tě. Co si dovoluješ? Co s tím uděláme? Můžeme dlouho čekat, musíme je přesvědčit. Kdo ví, co chystá? Hele, musíme zdrhnout. Budeš s náma? Co? Kam? Kam? Neptej si tak blbě, nechápeš, že musíme utíct. A co, teď já vám nerozumím. Dá pokoj, ten je můj a vůbec, o čem jste se bavili? A tohoto okamžiku tady nastane jiný pořádek. Nástup! Kurva, jsem celek. Připravte se. Pozor! Já vám ukážu. A v čem mám vařit? Gába spálila guláš a neuměla hrnec. Já to po ní vejít nebudu. Všechno musím jenom já. Za všechny. Pojď! Já vám ukážu. No jo, vlastně. Víš to, pojď sem. Ty máš jináky. Pojď si daj dobrou. No podívej se, prosím. No počkej mě, neboj se. No podívej, Pištínku. Pojď ty to za mě vyčistit, že jo, buď hodnej, Pištínku. Pojď se, no počkej mě, neboj se. Pojď sem, Pištínku. No, strč tam ten. No pape, no šup. No dá, hezky si dá. No dá, dej mi si ji. No pape, Pištínku. No pape. Co já budu vařit? Zase budou ječet, že to není k žrádu, kdyby aspoň konzerva tu byla. Volej nebo... Co? Nebo kousek masa? Kousek masa by tady teda byl. Kde je Pišta? Jak to, že odvázanej? Ještě ti ji budu hlídat, bestie. Stejně je to všecko kvůli ní. Co mě strkáš? Počkej, co najdu, ať ti ukážu, kde je bestie. Pišto! Kde jsi? Pišto! Moc si se mnou nehraj. Však já ti to ještě pěkně zavařím. Pišto! Pišto! Kde jsi? Pišto! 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 Pistička! Pišto! Já je zabiju. Pišto! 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 Pištinku, co se ti stalo? Kdo ti něco udělá? Pišto! Kdo to tak řve?
Anička. Dej to sem! Dej to sem! Dej to... To je jediný maso, který jsem sehnala! A ta mrcha cikánská to strká ty besty! Zase není žrávo. Podívejte se, co tam zbylo, co tam nechala ta mrcha! No vidíte, já jsem to říkala, že krade. No teda Gito, to je nějaký smysl pro kolektiv. Proklínám! Se mu něco stane! Nech mě! Já tě zabiju! Zabiju tě! Všechny vás zabiju! Stačí jednoho. Tak kterého? No, stačí ho jmenovat. Ne. Ne, já nechci, ať na mě nekouká. No tak neblbni, dítě, to je jenom hra. Tak pojď se bojíš, že to je jenom hra. No, Gábo, co stojíš jako zařezaná? No taky přece umlč. Vždyť by vás všechny zabila. Kvůli psovi. Vy se jí nebojíte. Vy se jí nebojíte. No, Broňko, aspoň ty bys měla být rozumná. Zachraň ostatní. Já? Dokud je čas. No já nevím, ale myslím, že musíme... Drž hubu, nic nemusíme. No teď je to přece zkouška, ne? Tak to zkus, když je to zkouška. Koho bys obětovala ty? No neposlouchej ho, je to vrah. Já? Já jsem nikoho nezabil, ale ty ano. Lže! Zabil Dinga! Viděli jsme ho! Kde je Dingo? Vy jste zabijáci, vy lidi! A vraždíte po milionech. No nesměj se. Každý si přeje něčí smrt, tady jsme to viděli. Je ve vás tolik zla, že se jednou vyhubíte všichni. Já chci domů. Teď už je pozdě. Odsud se nikdo nedostane. Ježišmarja! To je Babeta! Babeta je mrtvá! Jsou to vrazi! Jste pasti. Ještě nevěříš, hlupáku, že jsme nesmrtelní? To jenom vy máte horkou krev, která se dá prolít. Naše je tuhá, protože je ledová. Takže oheň na vás platí. Dělejte, zdrejte, ven, z okna, pryč. Lidského tepla se bojíte. Veď si pozor! Tak si táhněte k tomu svýmu ledu.
Držte se! Jedu! Co to je? Co se stalo? Zabav rozběhni to! Nás si přetížený. Všechny nás to neuveze. Áne, neseď, prosím tě! Počkejte, já to vám strčím! Jdeme tady navíc, slyšíte? Tak vypadni, Kytko. Co to meleš, nechy? Přece to kvůli tomu hajzlovi neuskáčem všichni, tak Gábo. Já? Proč já? Že se ptejte, udavačko! Že se ptejte, udavačko! Vypadni ty, ještě tak chytrej. Vy svině! Ty se mě. Tak to ne. Já tady spadanu, jeďte sami. To ne, ty se chceš obětovat. Vždyť jo, jeden za všechny. Ne, všichni za jednoho. Přece nejsme zabijáci. Teď to nevzdáme. Víš to? Ty ho tady necháš. Ona ho tady nechá. No ano, musíme tady všechno nechat. Já se bojím, určitě jdou za námi. Dělejte, rychle. Ještě tohle! Rychle, pojďte nahoru! Itko, rychle! Počkejte, já se ještě musím odlehčit. Pištěnku, můj drahý. On se ti vrátí. Ne, my zmrzne. Teď už nás to možná uveze všechny. Ale my bez tebe nejedem. Teď nebo nikdy. Držte se.